Kláštér založil mezi lety 1184 až 1187 pán Jiří z Milevska. Na výstavbě kláštera se podílel i budoucí první opat Milevského kláštera Jedloch a pokračovatel Kosmovy kroniky se svými řeholníky. Komunita synů svatého Norberta přichází ze Žiliva a začínají se psát dějiny premonstrátského kláštera v Milevsku. Ten je nejstarším klášterem jižních Čech a nese stopy od románského období přes gotiku až po jeho současnou podobu, která byla z velké části dotvořena v době barokní. Rozmach kláštera a jeho úroveň dosvědčuje i skutečnost, že v polovině 13. století je bratřím svěřen patronát paternita nad dosud žijícím klášterem nedaleko Lince v Rakousku Šlaglem. Roku 1420 husité klášter vypálili. Ale premonstrátský duch nepohasl. Poslední opat Matyáš umírá roku 1596 jako soběslavský děkan. Avšak strahovský opat Questenberg roku 1623 ustanovuje do xanského probošta Krišpína Fuka titulárním milevským opatem. Milevský konvent byl roku 1683 obnoven, ale již jako převorství podřízené Strahovu. Roku 1785 Josef II. Milevské převorství ruší a řeholníci zde zůstávají pouze v duchovní správě. 50. léta 20. století zastavila na čas premonstrátský život v Milevsku. Ovšem již v 70. letech se stal klášter centrem duchovní formace nových povolání pro strahovskou kanonii. Vše bylo tajné a následně zmrazeno v době normalizace. Po listopadu 1989 se obnovuje komunita premonstrátů. Klášter Milevsko je nyní závislým domem královské kanonie premonstrátů na Strahově.